Jiří Petrášek je synem Jana Vercha. Když jsme se setkali, tak jsi mi stále říkal, my si tykáme, já to přiznám, jo, když jsme se poprvé setkali, netušila jsem. To znamená, že to budu muset taky přiznat já. Ale budeš muset přiznat i ty, jo. A stále si mi ukazovala, no koho ti připomínám, koho, a já nic, jo. Koho mi připomínám, až potom mi pošepkala sousedka, řekni pro boha, že Jana Vercha. Řekni, jak to vlastně s tebou já s Verchem, jak no je tak, tam příbuzenstvo? Já si myslím, že tam je nějaká vazba, nějaké příbuzenstvo. Není to teda úplně příbuzenstvo to nejužší, jsem jenom syn Jana Vercha, takže samozřejmě to tam je. Já jsem si dělal legraci určitě tenkrát, ty máš ráda legraci, že jo, samozřejmě. Jo. Takže já jsem se taky ptal tam, kdo vlastně to je, ta paní, která se mnou chce dělat ten hovor. A pak mi někdo asi po půl hodině říkal paní Bubílková, jak jsem říkal, neznám, ale teď už tě znám, viď? Takže jedna, jenom aby si věděla, ale... Samozřejmě jsem syn, jsem nemanželský syn, ale jsem syn Jana Vercha. No s tím už nic nenaděláš, že jo. Je to na jednu stranu záležitost velmi příjemná, protože člověk má humor a ten se taky prý částečně dědí, nejenom získává. A na druhou stranu zase setkávám se s různými i nepříjemnými reakcemi, proč se to ví. Přitom já jsem to do světa vůbec nepustil, to vzniklo úplně jinak, protože asi nějaké dědictví, nějaké vily a takovéhle věci, no já se tomu směju, protože Verichova vila nikdy nebyla Vercha, že jo, takže o ničem nemůže být ani řeč. Takže má to své stinné stránky, ale má to své i příjemné stránky. Ale je to tak, prostě příbuzní jsme. Příbuzní jste a ty jsi herec. No tak já jsem herec. Já jsem především ředitel Evropské obchodní akademie v Děčíně a vysokoškolský pedagog, přednáším na dvou fakultách. Spíš než herec jsem moderátor, moderuji třeba v Českém rozhlase, že jo, moderuji různé akce a tak dále. A příležitostný herec taky samozřejmě, třeba jezdím po těch divadelních představeních s Maruškou Tomsovou nebo s Vláďou Hronem, teď máme představení Život je náhoda a tak dále, ale to spíš taková radost. Jinak já jsem inženýr ekonom původním povoláním, takže herec jenom tak z legrace. Ty jsi se znal s Verichem osobně? No tak osobně, ono jak se to vezme, já ho znal, on neznal mě a to je úplně normální u Vericha. Počkej, on vůbec netušil, a že má syna? Já nevím, já jsem jednou tak nějak četl takový zajímavý článek třeba Ondřeje Suchého, protože Jiří Suchý a Ondřej Suchý o něm hodně věděli, o něm hodně psali. A z toho jsem si tak vydedukoval, že je to tak 50 na 50, jo? Že možná věděl, ale já si myslím, že spíš nevěděl, protože věřím pevně, že kdyby věděl, tak přece jenom jsme se asi setkali. Takže tvoje maminka vlastně mu to asi nikdy neřekla? No určitě ne. Tak to byla náhodná známost? Ne, tak tohle nepitvejme, já o biologické matce nehovořím. Já za svoji matku považuji paní Miluši Petráškovou, protože to byla sice matka adoptivní, ale pan Vladimír Petrášek, paní Miluše Petrášková mě vychovali. A tu já jsem považoval za svoji matku a považuji. Takže já se nezabývám těmi biologickými aspekty vůbec, já to k životu nepotřebuji. Jsi byl odložené dítě? Ano, já byl odložené dítě, samozřejmě. Nebylo to tak dramatické teda, protože jsem sice byl odložené dítě, ale nebyl jsem v tom kojenečáku tak dlouho, mi si zhruba v půl roce vzala ta nová rodina. Skvělá rodina, dali mi vzdělání, dali mi všechno, bylo to úplně super. No a můj život pokračoval trošičku jinak samozřejmě, i když kladl jsem si vždycky otázku, víš, maminka prodavačka, otec soustružník, čili povolání, které nesouvisí s biznisem, tedy myslím se show businessem nebo s něčím takovým. A já od malinka psal a od malinka jsem chtěl hrát divadlo a od malička jsem dělal takovéhle věci, tak jsem si třeba takovouhle otázku kladl, že až po letech jsem přišel na to, proč se tak vlastně stalo. Že to je zajímavé, to jsem o tobě vůbec nevěděla, vidíš, že jako chodíme kolem sebe, potkáváme se, dokonce jsme v nějakém seriálu spolu. Ano, hráli jsme ve slavném jednom seriálu. Ano, já jsem řekla jednu větu a ty dvě. No co pak já dvě, ale já tam měl hlavně postelovou scénu, že jo? To bylo horší s tím seriálem, já tam musel udělat obrovský výkon. A to psal Honza Cimický a já vždycky, když ho vidím, tak mu říkám, ty jsi mě to psal schválně na tělo, rozumíš, aby si mě zesměšnil. Takže od té doby se mi vždycky omlouvá, když se potkáme. Ne, je to skvělé, ale je to výborné, že ses takto vlastně vypracoval díky svým vlastně adoptivním rodičům. Žijí ještě adoptivní rodiče? Bohužel už nežijí, protože oni byli 22. ročník, čili už nežijí, ale je pravda, že s vděčností na ně vzpomínám, protože já jsem měl to štěstí opravdu, že mi zajistili krásné dětství, krásné mládí, vystudoval jsem, že jo, jako inženýr ekonom původně, že jo, později jsem studoval další záležitosti, čili postarali se o mě a proto já jako
je považuji za své rodiče. Mm. Řekni mi, já vlastně o tobě ani nevím, ty jsi ženatý? Já jsem ženatý, ano, já jsem ženatý. Proč je to zajímá? No tak jenom. Tak jenom, jasně. Je to medailonek o tobě, jasně, tak no, jako no, tak já jsem myslel, jestli nemáš nějaké plány. Ne, nemáš. Já už bych to mohla na nebi zadoptovat, jo. Ano, jsem ženatý, manželka je taky inženýrka ekonomie, učím účetnictví na střední škole. No a mám dvě děti, syn je řídící letového provozu a dcera pracuje na ministerstvu pro místní rozvoj, oba taky jsou vysokoškoláci. Takže vlastně u paní Šlechtové, u paní Šlechtové pracuje moje dcera, takže já mám dvě děti, manželku, všecko normální život, tak jak si život má žít. Verichovi za něco teda vděčíš, anebo jak vzpomínáš na Vericha, nebo jak se díváš vlastně na postavu Jana Vericha? Na postavu Jana Vericha se dívám kladně. Někdo si někdy myslel, že se na to budu dívat nějak zavčkle, protože a tak dále, ne. Kladně, protože kdyby nebyl Jan Verich, tak tady nejsem. Možná, že člověk tady je, já nevím, jak to chodí s tou karmou a s těmi věcmi, třeba bych byl někde v jiné rodině, narodil bych se někde jinde, ale prostě jemu vděčím za to, že existuju. A já jsem ho měl vždycky rád, hrozně rád jako herce, že jo. A já si myslím, že i když se na něj dívám jako na člověka, já jsem přesvědčen o tom, že kdyby věděl, jak se okolnosti mají, tak jsme se určitě za jiných okolností i spolu setkali. O tom jsem přesvědčen, Zuzanko.